Tak to co, prosím, že to dávám jen nový můžek tam několik najdeme. Ale na novou zůstávají pánové z Ukrajiny. Ruští bojovníci patří za jeho soupeře a zpěrně to zapomínáte. Tak pokud je otázka času, kdy si připíše výkosti. Ale to je, že nebude váno. Tak to je, že nebude váno.